Vítejte v plazmochemické laboratoři na Ústavu fyzikální elektroniky. V naší laboratoři se snažíme vytvářet nízkoteplotní plazma za atmosférického tlaku pro průmyslové aplikace. Často se o plazmatu hovoří jako o čtvrtém skupenství hmoty a jako příklad se uvádí slunce. Každý ve svém životě už plazma viděl ve formě blesku, který má vysokou teplotu. V průmyslových aplikacích se častěji používá nízkoteplotní plazma. Toho dosáhneme například snížením tlaku nebo omezení doby trvání výboje. Při vystavení materiálu plazmatu se povrch plazmatem aktivuje. To znamená, že pomocí plazmatu jsme schopni změnit povrchové vlastnosti materiálu. Vývoj nových plazmových technologií má na Ústavu fyzikální elektroniky dlouholetou tradici. Plazmová tužka byla patentovaná před 20 lety a je jedním z hojně užívaných řešení pro plazmovou úpravu teplotně odolných materiálů. Pro aplikace na teplotně méně odolné materiály je potřeba snížit teplotu plazmatu. Jednou z možností snížení teploty neutrálních částic v plazmatu je omezení doby trvání výboje. To je ukázáno na schématu klouzavého obloukového výboje. Výboj se zapálí v místě nejmenšího odporu a následně díky elektrickému poli klouže po elektrodách až na jejich konci zasne. Tento jev se neustále opakuje. Pro efektivnější využití výboje a jeho chlazení se mezi elektrody profukuje vzduch. Omezení doby trvání výboje je možné i zakrytím vodivých elektrod pomocí dielektrika. Toto je difuzní koplanární povrchový dielektrický výboj, který byl vyvinut skupinou profesora Černáka. Po přiložení vysokého napětí se na dielektriku objeví velké množství malých výbojových filamentů. Pokud ovšem budeme do plazmatu dodávat vyšší výkon, tak se plazma stane makroskopicky homogenním. Tento výboj dosahuje teplot pod 100 stupňů Celsia a je možné se ho i dotknout. Jednou z hlavních aplikací je použití tohoto typu plazmatu pro zlepšení přilnavosti barviv na materiál. Tuto skutečnost budeme demonstrovat na polymerní desce, kterou na pár sekund vložíme do kontaktu s plazmatem. Efekt plazmatu můžeme pozorovat pomocí nanesení kapaliny na povrch polymeru. Na plazmatem ošetřené straně vidíme významně vyšší a rovnoměrnější pokrytí barvou. Tento efekt je možné využít v průmyslu pro tisk na plastové výrobky ekologicky šetrnou barvou. Pomocí vložení dielektrika na vodivé elektrody jsme dosáhli snížení teploty neutrálních částic výboje. Nyní je úkolem našich vědců hledat nové a výhodnější geometrie výbojek pro generaci plazmatu pro dané aplikace. Důležitou součástí vědeckého výzkumu je přenos vyvinutého prototypu do praxe, kde se snažíme předčit již existující plazmové zařízení našimi vynálezy. Jako například průmyslový reaktor se zakřivedou DCSBD elektrodou nebo reaktor pro velkoplošné oplazmování.